O, oh, odcházím. Oh, oh. Takže jdeme na ten Reddit. Jo, o oh, můj bože, tak. Ježíši Kristový rány. To je nádherný art. Fakt jako. je zkusit vygenerovat třeba, jo jasně, protože je to o tu měli inteligenci. Že jsem si naivně myslel, ty vole, že moje komunita by byla schopna... Ne, dělám si prdel. Dám si prdel. Vlastně, ano, vím, že tam je. Já vlastně teďka nemůžu udělat art soutěž. Já nemůžu udělat art soutěž, protože i vyhraje stoprocentně někdo, kdo to vygeneruje v umělé inteligenci. To je v příči. Uh. <laughs> Herdinova tolerance radících radků v Elden Ringu. Čet Pavlu v progres hrou. Jakože, jakože, co, jakože čím víc toleruju radící radky, tím rychleji z progresu v Elden Ringu? Nebo že čím méně progresu v Elden Ringu, tím víc toleruju radky? Je to trošičku divně ten graf, no. Je to nepřehledný. Čím dál si ve hře, tím víc toleruje šratky. Jo, takhle, aha. To není pravda. To není pravda. Já jsem se prostě na ně, nad nimi ní, slitoval, mně přijde hrozný jim je, je banovat. Viděl jsi už trailer na hru Quark od Perun Creative? Ne, neviděl. Pavel, v pohodě čete, ale padne na první pokus, to nemůže být tak těžký. Pavel po pěti minutách. <laughs> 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 oh, můj bože. Já jsem dneska dostal tak do análu. A nebylo to ani tolik tím, že by ten boss byl těžký, jako tím, že jsem měl absolutně unlucky ty vole. Si nepřičom, že bych nějak víc. Ale prostě, když mi padlo pětkrát kolo pekla během dvou hodin. Takže, člověk ví, že je něco špatně. Ne, jako fakt, já jsem toho bossa ani nedělal nějak moc dlouho. Si prečítaj na základě, čeho to AI vygeneroval ten ART, je to potěší. Jo, dostanu se k tomu. Shitpost 2. Ukaž mi true herdina. Řekl jsem true herdina. Perfekt. Dobrý, no. Takže true herdin je pořád Osmnáctiletý letý ignorantský, nezodpovědný nerdík, co fetuje jednu videohru. Žije v mama hotelu a nechá si od ní platit vysokoškolské studium. Dobře, OK. Pořád lepší než to, že jim 50 let, to, tohle schvaluju, tady to nemím. Co mne zkusí vygenerovat těba na základě vlastností, čo si prečítáš pod fotkou? Zdravím herkomrade. rade. OK. Dobře. Takže moje vlastnosti. Moje vlastnosti jsou rytíř, muž, modrá rytířská helma, žlutá rytířská helma, hnědé, hnědý fousy, malé fousy, král, mladý, negativní, bílé vousy. Tak to mě těší, no. To mě těší. Vždycky jsem si o sobě myslel, že jsem rytíř s modrou a žlutou helmou. To jsou, ano, to je přesně můj charakter. Tak, ještě jeden. Kouše, ne, ale umí ublížit jinak. Nikdy nezabiješ maleny. Tak to je píčovi na příští týden. Doslova jsem se dostal do druhé fáze s Fetrolem. A tak když kurva, to, když ji zabijím, když na ní koukám jedním vokem, nebo jsem vožralej, nebo vytiltěnej z chatu, nebo po, prostě po tom, co mám krev v palici na litou z toho, že dělám stojko kliky vozeď. Nebo s tím, že mě svědí nos, ty vole. Nebo že sedím bokem k monitoru, tak je jasný, že mi to tolik nepůjde. Výmluvy to nejsou výmluvy, to jsou fakta shitpost. H, H, -h. OMG řekne své první slova. hraj už Pavle. <laughs> Ty, já dneska jak stíhám, no. Dneska Domson nestíhá přijít dřív jak v 9, takže mám hodně free času, no. doktora má dá děku za 30 korun. Však jsem měl 29 minut bez kola. No, a mít dalších 29 minut bez kola, tak ta Malenia je 100% mrtvá. A příští den budeš mít stejný čet, stejnou točku. Ne, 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 já ti řeknu, co se stane příští týden. Dívej. Příští týden. Miluju tě, Vezmu kolo týdne. Smažu opět tady to PVPčko. Zatočím si a nepadne dvakrát kombo. Dobrý, místo toho se vožeru, no. Ale aspoň nebudu točit víckrát, jo? Dám si prostě Baileys tak 20 krát Ale Nebudu točit dvakrát Už klop, jo tyhle klipy Jo, klipy, nice, já jsem věděl, že potřebuji něco dělat Jestli zbude extra čas, tak bychom mohli kouknout ty Unban formuláře konečně No, mýme roku, co mě nejvíc pobavilo Klax mě dneska nejvíc pobavil, upřímně to, tohle je dokonalej mým. Když si u toho řeknu, že bych to mohl hodit na svoje sítě, tak je to mýme roku materiál. Takže gratuluju Klaxi. Možná v dohledný době se dostanu k tomu, abych... Uh, abych udělal točku zase vo hry. Alkohol zvyšuje mozkovou kapacitu. Jasně. Jo. Zvyšuje kapacitu v mozku, protože tu kapacitu uvolníš těma mozkovejma buňka, který ten alkohol zabije. To je, to je dobrá logika. Pěkně. Uh, dobrý. Jdeme teda vybrat klipy do dalšího vole, uh, který bude od teď už asi jenom uh, stříhat šesby. Lektor se postará o ty dva nové kanály. Mám takový pocit, že to k, k, k sombo tam třikrát stejně musíš mít, protože to padlo v kole pekla na celý měsíc. Ne jenom dvakrát. Jenom dvakrát. Původně to tam je jednou, padlo mi to jako downgrade, takže to tam musí mít do konce měsíce dvakrát. Tak, jdeme se kouknout, co vybral Bounfang z naší české komunity. On potkal Bučera. On hraje hardcore, no. Já jsem Bučera ještě nepotkal. Aaaaaaaah! No, no, jo, přitá, tak. Tak, žiješ, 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 žiješ! Žiješ, žiješ, žiješ! Jo, žiješ, žiješ. Jo, a, utek! Utek, to, utek, utek to. dobrý! To je Butcher. To je... Butcher je boss, kterýho má šance, že potkáš v dungeonu náhodně. A je strašně těžkej. Je strašně těžkej, většinou předjím lidi s To je to extrémní challenge. A byl v prvním díle, jo. V prvním a v třetím díle byl. to notoricky asi jako nejznámější boss Diablo série. Protože z něj... ...strašně lidi měli strach. A z nejlíp bych to... ...ukázal tady tímhle animovaným sníkem od Diablo. Di Diablo 1. Meeting Room. Takováhle byla experience každého hráče, co zapnul Diablo poprvý. máme už blízko. Smrdí tady. Vyčerpané mohl by so poprosit a na si je zkušky v autoskole. Ano. Mám třetí pokus. Počká, autoškola, aha. Autoškola. Dobře. Steam live notifikace profilovky, ale tak Steam live notifikace, to jsou moji přátelé, ne? To jsou moji přátelé, Vždyť to nechci říct, že někdo z mých přátel, by byl takový čurák, že by si dal péro do profilovky a pak a pak se mi umyslně vyhodil na, st na, na, yeah. na mým streamu, aby mě dal ban. Můžete teď za 11 měsíců zpět. Pár znám. Jmenuji jednoho Lukaver, a budeš odměnen královsky, dostaneš mečík. moji přátelé mohou mít hack stream, you know? Chceš mi říct, že mám přátelé někoho, kdo je dostatečně velký idiot na to, že by se nechal hacknout, že by jako dostal na Discordu zprávu Jo, jo, free nitro! A pod tím odkaz a on řekl, o, oh, o můj bože, na to musím kliknout. A hacknul jsem mu s tím profil, jo. Fridge třeba. Jako mám tam třeba resta, no? Ale já mě to třeba zajímá, já to potřebuji vědět, co hrajou moji kámoši. Fajn. Přítel se přihlásí, přítel se připojí do hry. To mají zvuky. Počkat. Zpráva. Hm. Pozornění v místnosti. Zřejmě událost oznámení. Počkat, ten člověk by mi mohl napsat tady zprávu. To je v ričke. Uh, fajn no. Dobrý. Rozbliká okno, jak obdržím zprávu. Proč to vypínáš? Už jsem to pustil. Já ty myslíš upozornění. Hmm? Já v tom prvním levelu nebylo vůbec nic, no. Oh. tady tak strašně rychle, že ty jsi nemohl ani seknout do něj. Jako za ale to bylo mega těžký, protože ty něco jsi napřál a hitnul ho, tak on tě hitnul třikrát a vždycky, když tě hitnul, tak ti ten útok zrušil. Stejně jako když jsi chtěl odejít, když jsi, když jsi šel z jednoho políčka na druhý a prostě to tě hitnu, tak ti to vrátil zpátky. Nemáš rád mele, jo, jo. No, takhle, takhle vypadal člověk, který byl ranged. Nalákal ho k břížím, zavřel dveře a pak ho zabíjel přes tu bříž. Buď to byl si záměr, aby se tam lidi vrátili později, když už nevětší level. Tak mě se povedlo zabít na melee, no. Akorát jsem šel to asi tak... ...desetkrát portálem do města, no. Ale povedlo se mi to! Brute force jsem to! Uh, jo. Takže... ten tenhle klip ukládám, snad bude dostatek Diablo-enjoyerů, co to pochopí. No okay, kámo, vtf. Chudák. On ho prostě tlačí do toho. Nekoukej na něj. Co děláš? Proč? Co portne? <laughs> Co <je> kok. <laughs> Proč ale? To by bylo ani vtipný, to bylo strašně random akorát. No tak tohle je klasa. To bych taky mohl dát si zase první. Počkej, to jsme... Schválně, teď zkusím dát zase první, jo? První místo. <coughs> OK. Aha. To je unlucky prostě, no. To je prostě unlucky, no. Tak to jde do vole, x d, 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 d omega To se mě pro zabije. Ale... Hej vole. <těž> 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 ah. <Okay. těž> Aha. Čas her, čas. <těž> <hele, těž> času máme plnou prdel dneska. Já už to fakt jebu, kurva. Můžu prostě jenom přijít s těma lístkama domů, mami! Okay. To mi vlastně připomíná, dneska jsme se bavili, jako že uděláme reakční kanál, že to prostě uděláme jak Wartamer, ty va, že Wartamer umí clickbaiti, ty vado, no, tak otevřu ty se reakce, jo? Po dlouhý době, a co tam najdu? co tam zase najdu? Jo, a ty vložně ti řekli, že nechceš poškodit. Že... to psychicky nevydržel. Zase si mě bere do huby ten Vojta! Najmeš mra, Ne, na, ne. Možná, možná nějaký, možná... Ale to je starý, 4 dny starý, no. Čtyři starý, nikdo mi o tom neřekl. Nikdo mi o tom neřekl, že Vojtěch mě vyhlásil. Takže ne nemůžeš říct, že to je starý, když jsi o tom neřekl. Ale... Co jsem to chtěl? Jo, War Možná, možná ho najmu na nějakou přednášku o clickbaitech, no. Takže to... Co mám dělat? Co mám dělat? Já když tady sedím, prostě o půlnoci, u toho Vovka, tak si říkám, Prosím, prosím, Kdy se konečně objeví zpráva, když si někdo se mnou bude povídat. Nebo aspoň to k***a Dungeon 2, kde se objeví zpráva, když si se mnou bude někdo povídat, kde je ta červená v tom chatu. A když chci rychle lidem podat ty novinky, aniž bych se u něčeho zasekával, tak všichni čtí mě, čtí mě, řekni mi nejlepšího čempa na lolko. Pavle, dívej na tenhle link, Pára, prstenů s ruským dubbingem vy nemůžete si na to vybrat správný moment. <laughs> to bude tím, že v a Darkest Dungeon je v půl ráno. To už není čas, ty vole, se tady na něco ptát, jim ho tep. Jo no. Full time streamer experience. Já bydlím v autě, takže jsem v... A, a to, je, to, je, všechno. To je, to je všechno. Prostě můj klip, kde ironicky na něco vyrageuju, tak tomu řekne dvě věty. A pak tam, chápeš to, ale ty... Pak tam reaguje na random věci. <laughs> Byl jsem clickbaitnut. OK, někdo mi píše, asi nějaký péro. Rantabot. Mhm. Nevím no, vypadá to... Dobrý, to není péro, to je jenom Steam Fortress 2. Panáček, co má helmičku, co vypadá jak péro. Je to v klidu. Je to v klidu. Nechceš se už převlet po týdnu, Padre, tohleto tričko je velice kvalitní. To za A a za B. Mám na sobě třetí den teprv to nech toho. Nech toho, nechceš, abych tě. Fridge, Pelapa, dobrý. Ještě někdo, kdo, kdo chce, abych si ho odendal s přátel? Ještě někdo? Prase nemitý. Kámo, já se právě myju. Já se právě myju já se myju, já se nepotím, protože nepotřebuju se fyzicky potit u svojí práce a proto si nemusím vyměňovat tričko každý den. Já respektuji svoji manželku a nechci zbytečně přidávat práci. Už máš mochu, mouchy, okolo sebe na green screenu? Jaký mouchy? Jaký mouchy? Jaký mouchy krepíku? kde nejsou. Víš proč? Protože jsem dal intenzivnější chroma klíč a zabil jsem je. Takže tvůj argument je invalidní. Ani trenky nemusíš měnit? Tru, oh, to true, true, true. Dobrý klipík se tohle. No, ale má pravdu, fr, fr, jakoby já s mým bývalým klukem, ten když na mě vyšpulil tu prdel a ještě mu tam bimbali Bez ty koule, starý. Tuk, vole. to byla lahoda. To už jsem měl. To už jsem měl, to je starý a už v té době je to prostě jenom klasický klip, kde streamer řekne něco pro content teplýho, je to vystřížený z kontextu a je to haha, protože prostě streamer, streamer gejge. Domson mi píše, cože? Už updateu tu prašivinu. Kámo, oni mě trolej tím, že mě napíšou na Steamu a mezi tím Domson mi fakt napíše neironicky. Lol. <laughs> Nech, nechte ho. Nech toho. Nech, ne, nechte ho. On v téhle kultuře nevyrůstal. OK, tady aspoň vidíte, jak vypadá člověk, který se nepohybuje na sociálních sítích a prostě hraje jenom videohry, když má čas. Jo, ten je prostě nepolíbený tím. Tak, hajzet máma, dobrý. Tenhle... Pane bože. Pane bože, dobře, jsou tam dva obrovský důvody, proč mě lidi označujou. Ježíš Maria, já si to... ty kole zero ještě objednám milkshake normálně. A sugar dencha. Mami, cokoliv, co se teďka slyšela, tak ignoruj, ok? To dělám jenom, aby se lidi zasmáli. Jo, nic z toho se nemyslel vážně, mami, neposlouchej to. Přísám. Jako docela dobrá Ježiště, fotka. Docela dobrá fot. Kurva, Proč můžete přestat XD? do píči! To mi napíše zprávu, tak jde zprávat pryč. Já, já, to... Kámo, ten klient no to nezvládá normálně. To jsou čuráci, se přejmenovali na dom Sná, teďka nevím, který z nich zabanovat. Výborně. Víte co? Víte co? Dávám si narušit na Steamu. Ne. Nerušit, tak. A máte po prdeli, čuráci. DDDD... OK. Máme co... co... Co? děláš? Nechápu. Mami, máš psát rofl. <laughs> ne, xd, No, nemladá mamka. Počkej, Domson už je tady. To film filmy začne dřív. Ten, co napsal Pablo je Franta, tak si ho můžeš zabanovat. No to vím, no. To vím. A... Co jsem to chtěl říct? A už nevím, co jsem to chtěl říct. Nevím, co jsem to chtěl říct. Nevím, proč je to vtipný ten klip. Protože jeho máma píše xddd. A tak co? Tak ty jeho mámě je kolik? 20, ne? Týpek nechá takhle chytit pitomně. Já se fakt poseru, děláš si prdel ze mě. Xbox Ninja Bar. Jak je ta hláška doktora Disrespectal? Hmm, Takže je to o tom, že konde šel do sklepa a vyšlápl tam past. To je docela dost toxic praktika. Hodit někoho do sklepa a mrdnout tam past za rok. Ty vole, musím vyzkoušet někdy. To třeba kdybys vnímal ty klipy, já je vnímám. Já je vnímám. Jo, už vím co jsem chtěl říct já jsem se díval zpětně na Week of Legends, jsme řešili žlutý dolary, jak tam často skáčou a bez prdele mi na jednom z Week of Legends skočil prostě žlutý dolar, ale nejenom klasický žlutý dolar, ale takový ten, kde potřebuješ být ověřený profil s občankou, že nejsi dítě, aby ses na to video mohl kouknout, že tě je více jak 18 let, kvůli tomu, že tam byl Deviho klip, jak tam honí Irele Pavouka po pokoji, a dole vpravo malinka písmenkem měl jednou účastní kačetu, který tam napsal: tebe je -be". A nebo se to nějak postrálo, ale prostě, když se sekou na ten snímek, tak tam bylo akorát tohleto zprostý slovo no. a označilo to, že tam je nevhodná mluva. Takže tebe je. -be". Je evidentně nyní zprostý slovo 18 na YouTube. To je pointa byla, že se Konde smál někomu, že se nechá chytnout do pasti a pak do ní šlápnu sám. A jo? Sorry, už to vnímám. Tak si děláš prdě, že se týpek nechá takhle chytit pitomně. Hahaha, <laughs> jo? <laughs> ok, to můžeme se stříhat nějak. Čes by má kondíka rád, tak ten si na tom dá záležet. Piči. <laughs> tak to je ono. Prst prdelý Je tohle tak toxic skin. Je, yeah, já jsem chtěl ten prst do prdele. Teda. <laughs> ne. Okay. Ne, že jsem chtěl ten prst do prdele. Já jsem chtěl ten pr... Já jsem chtěl ten prstý hry, kurva! OK. Taky jsem dělal takovýhle džojky, když jsem začínal, no. Já si udělám klip do vole. Aha. Čet! Musíme se dostat na druhou stranu v tomhle vozítku. Ale ne, spadl jsem do lávy. Videohry! Uh. Kdyby na konci řekl zasraná skurvená dětská videohra, tak ho tam dám. A takhle mi to přišlo jako špatná parodie CheckLouda, ale si toho šíma. Už to kreknul ten tajný kód. jo no, jo no. Většina klipů od CheckLouda je basically prostě to, že CheckLoud umře ve videohře. A je to funny, protože je to CheckLoud. A je špatný ve videohrách. Nejen od Čeklauda. Ne, ne, hlavně od Čeklauda. Hlavně od Čeklauda. Když v autě a pojede to znova, sledujte. Ty Myslí si, seriózně, myslíte, že jsem takovej retard. Kdybych bych teď to s tím autem někam narval, jo? Čet, pro boha. Pro boha, čet. Mysleli jste si, že? Mysleli jste si, že? OK, chat, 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 tak je tady Vojta, který umřel, ale to vtipný kvůli tomu, že řekne chat, chat. Teď se byste si nemysleli, že God Gamer by udělal nějakou chybu. A dneska na to tu chybu udělá. Just, jako jo, byl to takový... Kdyby, kdyby napálil do toho auta, tak by to bylo dobrý, ale takhle to bylo takový... Že třikrát mal napal pak napál úplně, úplně divně, no. Ježiši krista. Jedenkrát PvP, solo queue na Eastu, People Island 20 minut, Just Dance Song, Chipmunk Filter. Já, já si nepamatu... Já si nepamatuju, co se stalo včera, moje podvědomí, ten... Tam to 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 <laughs> mě nebylo rozumět, co ani. Chámo, to byl tak temný moment. ženo, vykuř mi péro a ona poslechne do prdele. Já se nechci ženskám dvořit, já chci kurva show stát. Dobrý večer. Dobrý večer, Foxyku, je už za 8 měsíců, teď zpět. Takže tenhle klip je čistě jenom o tom, že jsem řekl uvu. Řekni uvu. Ster, ster. Aha. No já jsem neřekl ani jako tak, jak se to má říkat. Vysoké C. <síklad> <sají> oh. oh, můj bože. Tady je problém s tímhle. Uh, oni spadnou do, do lávy, blbečci. <laughs> <laughs> to bylo dokonalý, no. <laughs> Jediný streamer, co aktivně využívá vol. Já on to dal na 18 minut včera. Breach. <laughs> <laughs> no, se jedna a? Bylo dobré. Ale oni mě zabijou i tak v autě, úplně easy Já myslím, že to vzalo tomu druhému autu damage, ale nějaký. OK. Počkej, nechce, nechceš mi říct, že on ještě hraje jízdu na ten hardcore mod? Bude ten hnusný pavuk. Kde po mě neskočí ten kokot? Ah! Kokot je baný. To, to, to je actually docela dost dobrá hra. To, tohle je vyloženě hra od jeho fanouška. OK, dobrý. Uh, myslím si, že šesby má taky nachystaný. Klipíky. počkat. Jo, vole dělám já. Ok, ok, ok. A za ty dva dny ten sběr je trošku menší. Zahraješ někdy tu hru? Jako hru, která je celá jenom Vorestovi, jo? A co kdybyste vy mě udělali podobnou hru? Hm? A tu jsem pak zahrál. To mi zní trošku líp. Ne, na to jste moc lenošní, samozřejmě, jak jinak.

Janko! Ty kokot, Janko! Ty vole. Hele, Loose, není to něco jako Foghouse Hole akorát ve 3D? Nebo ty meče jsou uzavřený? Žlutý dolar, GG. Myslíte, že z toho by byl žlutý dolar? Můžeme to vyzkoušet, no? Pojď hovno. Slyský ty červe! Pojď sem! Zase smrt, rovná se do to toho dovoluje, ale jako to není jen o té smrti. To je o tom, že jsem ho vyhlásil a pak to mě vlastně zabil. Není to tak jednoduchý. Tady je měl jít. To se mě pro zabije. Jo, počkej, na to, Ale... jsem, na to jsem koukal. Dobře Globersko, dáme ti šanci. No, bez oprý, filtru. Je, to bude dobrý, to bude dobrý, to bude dobrý, to bude dobrý. O má kryt, bude moc dobrý, neboj se ne, on mu proti. Já jsem takový idiot, Ježíši Kriste, já jsem ho zabil. Já jsem tak. Unlucky. Akorát Darkest Dungeon 2 lidi jenom tak ne, mm, to nerozumí tomu, ale není to špatný klip, není to špatný klip, jenom kouště prostě ten kontext. Takový hadry už se dneska nedělají. Jo a mají k tomu dost dobrý důvod. Tam jdeme... Počkej, takže ten samý moment, který ho byl Flygun minule. Do hilo vtara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď zbytek ti řeknu v autě. Kundo, ale je to uložený, že jo? Ne. Ne. Hmm? To ne. To ne, že ne. Až mu to krešne. Ne, tak ne. Dobrý, Flygun like měl stejný klip, nebudem to tam dát, protože to stalo, se to stalo i Vojtovi. Aha. Do jebky. to neva, tam safe? Jo, tak nice. Aha. Aaaaaa! Můj Barák, kurva můj barák! Kdyby, kdyby dal opakovat misi a rovnou uviděl to, jak je v tom baráku, který je hoří, tak, tak, to by bylo vtipný, ale bohužel tam byla ta scéna, no. Ty chcípne v autě a pojede to. OK, OK, vy jsme tam měli. To jsme tam taky měli. Ty vole, to se asi Ale oni mě zabijou i tak v autě, úplně easy. What No fuck? Tam všichni by bral úplně stejný klepy jako... Já jsem tu největší výzvu, no, tak jsem šel do tohohle. V pohodě. Okej. Pomáhat a chránit, by the way. Pomáhat a chránit. Vž proč vždycky těsním před tou benzínkou poměrou policajti? Hmm. Takový hraniční, no. Udělám já si udělám klip. Já se co hova. Okay, uh... Ani, ani, ani slovo. Čet, čet. Jako musím říct že aspoň, že jako ten, ten náš jako poslední jako... Je na stejné kam jdeš? Kam jdu? Můžeš obráceně. Kam jdu, kam jdu? Okej, okay, Tezmon dostal šanci. Využil Jedná se o klip z videohry, no. Lukáš Mojžíš chce taky šanci. Silná se to zní jako něco pro nohby, jo? Já se poseru, fakt. Teda... OK, OK, čte. Vyserte se na to. Ricerte se na to, jo? Na tohle to. Okay. Ne! Ne, uik Uik. Já žiju. Já zase žiju. Tohle bylo zajímavý, ne? Spíš čipný. Vyserte si jako novby. Lukáši! Normální koprofil je, ty Norma Normální koprofil je, fakt. Či klip o tom pošle. Uh, Dobrý, tak, klipy máme, máme čtvr hodinky, dom sná už vidím na Discordu, ale máme ještě 15 minut, takže se kouknu po velice dlouhé době. Na unban formuláře. Chudáci tam žádají o druhou šanci a já jsem jí to ještě nedal. Kurva. To prdele. A... Uh, si panel tvůrce. Obsah, komunita. Já, já, já už ani nechám tam dostat k tomu. Žádosti o odblokování, tady. Tak, jdeme se na to kouknout. Eee, já se v tom nevyznám! Fronta... Fronta kontroli žádostí. Tak, jsme doma. Ne, to, to je... To se vynosí body! Žádostí odblokování. Tady. Žádostí odblokování. Tady. Vyskakovací v okno. Jedem. Tak! Já už vím, proč jsem přestal, on to bylo rozbitý. Ona je to furt rozbitý. To mě poser. Když to odzumuju, tak se dostanu na jinou stránku. Kámo, já jsem pět u nekontroloval ty žádosti. Rizrik.cz, běžte na můj TikTok vašík bro a dejte mi tam prosím like u toho nejnovějšího videjka, pomůžete mi s holkou. No ban plus. <laughs> dobrý den, moderátoři, já se omluvám, že jsem psal, ať mě lidi začnou sledovat a už to nikdy neudělám. OK. Jestli Rizrik bude mít na svém TikToku dobrý Riz, tak mu dám unban. TikTok.com vašich bro. 4 sledující, asi... You know what she said to me? She said, you're a player, aren't you? And I bet you got holes Je tam má druhý zhlédnutí, ty vole. Zdvojná sem, zdvojnásobil jsem mu počet zhlédnutí na tom videu. Lidi dávají fajfku, vote unban nebo vote ban do chatu. Ty vole. Já si myslím, že Kido se sem nevrátí. To ani nebude vědět, ty vole. se vrátil zpátky na TikTok, zjistil, že Počkej, dá dá se pořád zjistit, jaký mají lidi followy. Twitch fo, followy, ty vado, ta stránka. Já už jsem to tak dlouho nezjišťoval. Because I want to add more to this page, than just following this data. I have decided to rename to twitchdatabase.com. Click here to get there instead. Aha. Okej. Okay. Zatím ale vidím jenom followy. Takže s touhle holkou si chtěl pomoct, jo? Takže Fortnite, Fortnite. Aha. Aha. Ty vole, co to je s těma AI profilovkama? Novby, samozřejmě, Natálka. <laughs> co to je, kurva? On přišel na kanál Mike je pána. Já vezmu jo. meč a řeknu že je no, Attention span dnešní generace. Mladý. Přišel na Mike je pána. Dal mu follow. O minutu později už dal follow Kliksovi, V 15 vteřím později chtěl follow u Agraela. Tam se zdržel dvě minuty. A pak dal follow mě. What the fuck? Den předtím. Den předtím. Evil FN. minutu později Arctic Follow. Po 20 minut později Klof TV. Jak to dělá? Jak na to dá? Jak... Asi klikal na doporučený kanály, ty vole. Tohle je důvod, proč youtubeři ve svých videích ani jednu milisekundu nezavřou hubu. A prosím, mají tam čtyřikrát v rohu Subway Surfers. Protože v moment, co prostě to bude tak z 90% zajímavý, to co říkají, nebo to co ukazujou, tak už to dítě čumí někam jinam a kliká na jiný kanál. Jemu se, co by si čekal, já nevím. Já nevím, já, mě když bylo 10, tak co jsem dělal? Já běhal venku a hrál na pikolu, no. Protože maminka mi povolovala počítačinu dvě hodiny denně, protože si myslela, že si tím kazím oči. Eee, uh, Vatafiku, za den měsíc, vítej zpět. Děkuji. Pikolu? Ano, Pikolu. Ne Pikolu jako v ústí, ale Pikolu jako naschovávanou. Před Pikolou, za Pikolou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Tohle to. Ty vole, já nevím no. Hele, už je to rok. Než bude červenec, ty tak se na to znova nekoukám. Dáme mu banze, soucitu, ban ze soucitu, unban teda. Omlouvil, omluvil se, to je nejdůležitější. Ale jeho rys, ty vole, ten ocení možná, tak... Někdo, komu je stejně jako Annie. A... Uh, ahoj herďo. Si si sa si sa si sa si sa kaka. Jolo. A co doma furt děláš, herdinku? Jak udělat sup? Pípo hej. Ty jsi real herdin? <laughs> Čekaj, já jsem si, já jsem se překliknout. <laughs> ty na tak dobrý cestě byl, ty vole. Napsal people, hej. A jsem pak dal permu za... já jsem musel překliknout. Zdravím, ta poslední zpráva byla jen tak for fun, ale i tak se za ní omlouvám. Ale ty předešle co jsem byl snad zhulenej. Byl Bych moc rád za Unbound, té doby, co tvé skončilo RP, se vždy nedělní hry s Hedy, Muchy, se a Dom Snem. Buď na YouTube si zaznamenám někdy i live. Omlouvám se za nepříjemnou otázku. Děkuji, váš Tomis. Fuck! Do prdele! Takhle se odhání fanoušci, no. Nevím, proč jsem to udělal. To musel být omyl nějaký. To sleduje Tomis teďka? místo mě. Aha. OK. Sleduju tě od té doby, co jsi přestal s RP. A pak poslední follow, co dal, tak je Lady Hunigen. Alright, no. Alright. A tak... Ninka už ne, taky nejede RPčko, ne? Amourant, no tak jasně, ty vole. Srchává inspirovat, Amourant prostě je chytrá žena, vždycky ji napadne nějaký další nový způsob, jak uh, dělat pionýra v milkování peněz z nadržených samců. Je to inspirativní. Jurek zdal ban. Archivní ban, už ani nevím, za co jsem normální týpeček. No to seš, kudo, no. To určitě, jo. Počka, to psal můj syn, omlouvám se. Nuda pomek Agraelovi. Tyhle. Dobře no. 86, já mu to věřím, že to je jeho syn. Actually mu věřím, že má syna, co píše u Agraela. na levný... Najdu... Najdu jedinou špatnou zprávu o mně. Počkej, já bych... Chat, popout... Agraelus. Tak, user. Počkat, není to ugátor? To není ugátor, ne? Nebo jo? Sorry, alert, děkuju. Někdy je stranda, jak strému jebe a dávají random bany, pak vidíš, že ti lidé se omlouvají a nemají vůbec za co No je to stranda, no já jako, třeba jsem chtěl zabanovat někoho jiného. Ale řeší obezitu. Obezita ohrožuje 18,5% Čechů, z toho téměř 20% mužů a 18% žen. Minou na dva utrpí 47% mužů a 33% žen. To jsem já. průměrná hodnota BMI, obyvatel České republiky dosáhla 25,2, že těsně horní hranici normální zdravé váhy. Ty on je chytrý. On je chytrý a dospělý a řeší dospělé věci. Já mu toho syna věřím. Nebo nevěřím, věřím, že má syna, nevěřím mu, že to napsal za něj on. A už je to rok, takže dávám unbon. Ruším bon. Knapis. Sea mode. FIFA. Pepa už má 10k. <těký> <těk> Já jo. Chad Hopper, RPčkovej. Kekv. Ok, noted. Ahoj, dědo. Neznámý uživatel mu dal permu za to. Vole! On doslova udělal. Kam jsme se to dostali? Kam jsme se to dostali do píči? Před necelým rokem někdo na mě hodil AGistickou urážku a můj mod mu dal permu. Teď mi dědo říkají úplně všichni moderátoři. A ještě na to vytvářejí i mouty. tu. Já tam vidím jen Frantu. Jo, počkej, tam hedy. Dobře, no. Ahoj, dědo. Dědo, promiň, to je čurák, ty vole. To je takový čurák, řekni mi aspoň, že jsi vyrostl. Co sleduje dneska? Ok, dobře, se stoupil mu varlata. Vstoupil do puberty, milion plus. Aha! Mhm! Mm si Aha! Sibiřán! takových 14 nejvíš, no. To jsou followy level, se stoupil mi varlatá, mamka mi dala rodičovský zámek na Pornhub. Ty kráso. Stárovec zrovna, když řešil rozchod, tak jinak. Já tak fajn. Lidi je to jasné. Děkuji za desibitu. Nemějte syny. Nemějte syny, jo no, si nechcete ban. Jaký máš sluchátka? Jaké máš sluchátka? Chci suba na ban, ale mi to jedno čest, ten nikdo nečte lul. Chci suba na ban, ale mi to jedno čest, ten nikdo nečte lul. Chci suba na ban, ale mi to jedno čest, nikdo, nečte lul. Chci suba na ban, ale mi to jedno čest, ten nikdo nečte. Chci suba zmrdí, dostal ban. <laughs> Pardon. Ok. Je to, je to dlouho, neřeším. Četem musíte počítat taky, jak dlouho to bylo, byly to 4 roky, zaslouží si další šanci. Vej, tam je Bestík, Bestík označen, Bestík je ten, co mu dal ban. Zbý toho n Aha. Nějaký v divák, koukám. Vojteker. Ty vole. Ten dostal permu určitě za to, že napsal skoro slovo na N. Ten dostal za to, že je backseat gamer. Odpal se tou puškou, zdrhni domů, uteč. On tlačí na hajzlu. Sibiřat Joy. Má Sibiřan Joy emote. Vypadá to ironicky docela, no. Počkej, je to... Je to před rokem skoro. Je to před rokem. Víte, co uděláme, čete? Koukneme se, co píše u čeklauda. 100% sleduje Čeklauda. Když píše slova na N, ty vole. Vojtek. U v takových peněz už XD. Barci, ano, 600 korun, no. Já si počítám. A jo, tenhle kanál neexistuje, nebo je suspendován. To prdele! Tak ho má 100% follow, ve followvech. A No, je to jasný. Akorát dost... Akorát ty vole... Ten band dostal předtím, já jsem ho vlastně k tomu Checkloudovi donutil jít. Já jsem ho k tomu Checkloudovi donutil. On má, on nemá u mě follow! <laughs> on dostal band. A on dal follow. Ahoj, chtěl bych se omluvit za to, co jsem napsal, chtěl jsem to napsat jinak, ale nevěděl jsem, že i když jsem to zacenzuroval, že dostanu banu, omlouvám se, že už to, ne se, už to neudělám. Ok, dobře. Dobrý, poslední. Měl ho tam. Já jsem slepý. Jo, tady, aha. Oh shit. Proč? Proč? Proč začal na Fortniteu a pak přišel ke mně? On se Fortnite. Pak si zapl oficiální Fortnite kanál. Asi tam byla nějaká změna, která ho nasrala. Tak o tři minuty později už je follow u mě. Tak, poslední. Kikokvkvkvkvkvkvkvkvkv. Kv, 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 kv. Nevím, jestli je to jeho žena. Nebo fotka někoho jinýho. Nebo nějaká cosplayerka, se kterou se fotil někde na festiáku. To je asi irrelevantní. Typický rez divák, koukám. Nunu pok, Nunu zeber! Rengar! Nemal si 500, 500 kundo. Seri byl jsem najebaný a kokot, už nepijem, unban Počkej. Počkej, jak je to možný. Od kdy se tady dávají permis za to, že mi někdo řekne kundo? Okej. Okay. Já jsem asi měl trošičku jiný názor. Dobrý. Dobrý. Počkej, jde ten hedík? On odešel. Jsem tady. Ahoj. Halo. Čau. No, čau, Ahoj. kde je no. No, no, A proč je tady Franta co? zase? Co? Co? Úplně v každý boys roomce, kde, kde někdo je, tak sem vleze Franta. No A to nechápu. jsem Jak když mluvíš? Plavě, Jo? No? Když ty mluvíš, tak se mi nějak úplně tlumíš. Nebo ty když no. mluvím já a zároveň mluvíš tak se mi tlumíš. Jo, to je běžný na Discordu, no. Jo, dobrý, dobrý, v pořádku, v pořádku, pořádku. No, no he, to je běžný. Je to, je to, taky dělá. A proč už tu není? Uh, musel restart, nebo co říkal. A jo, já, já už myslím, že jsem na zkušenosti, tak jsem přišel, ty vole, si se spovnul, oh. a když jsem se nespovnul, tak řekl, že oh. jde hrát ne? <laughs> ne, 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 že ne, restart prý nebo co. All right.